Tady je normální měsíc na noční obloze. Je nám řečeno, že měsíc je 380 000 km daleko. Vtipné je, že kráter Tycho prý má průměr 85 km a je pro nás perfektně viditelný na tuto vzdálenost ze země. Snažil jsem se vymyslet způsob, jak to otestovat, jestli opravdu můžeme vidět kráter Tycho vzdálený 380 000 km. Otevřel jsem aplikaci Google Earth a udělal jsem kruh o průměru 85 km v Texasu. Jak tady můžete vidět? To si můžete udělat i sami. A pak jsem se vzdaloval, jak to jen šlo. A Ažel, jde to jen do 62 000 km, ale podle mě to pořád nesedí. Můžete ten kruh o průměru 85 kilometrů kolem Texasu sotva vidět ze vzdálenosti 62 000 kilometrů. A kdybychom se měli vzdálit ještě o dalších 300 tisíc kilometrů dál, rozhodně bychom nebyli schopni nadále ten červený kroužek vidět. Samozřejmě, že Google Earth je naprostý nesmysl. Podívejme se na krátký klip o Google Earth. Nicméně my jsme mluvili o měsíci a jak viditelnost kráteru Tycho nedává smysl. Teď se podívejme na obrázek měsíce během dne. Zamyslete se nad tím. Proč bychom vůbec měli vidět měsíc během dne? Jestliže je 380 tisíc kilometrů hluboko v temnotě vesmíru, jak se objevuje na naší modré obloze? Odpovědí je opět, protože měsíc je lokální, stejně jako slunce, stejně jak to antičtí autoři zobrazili ve svých modelech a jak dnes předpokládají mnozí zastánci ploché země. Abychom byli fér, Nejsme si jisti přesným rozložením a modelem, ale dvě věci víme jistě. Země je rovná plocha a vůbec se nepohybuje. Všechno další se stále pokoušíme odhalit. Pokud se ptáte, jak funguje zatmění měsíce, tak určitě ne tak, jak je nám řečeno. Ale oni všechny vypadají jako hloučky tančící energie, když je přiblížíte fotoaparátem s ultrazumem. A když vezmeme v úvahu, jak daleko prý jsou, mohli bychom vůbec být schopni si je takto zoomem přiblížit?